Krásné dobré odpoledne. Všechny vás zdravím. Chci moc poděkovat za spolupráci nejenom všem obcím, které umožnily podepisovat petiční archy ve svých sídlech a informovali o nich své občany, ale především české pobočce organizace Greenpeace, která tu petici připravila, zorganizovala a také díky ní můžeme informovat o tom, že ji podepsalo více než 13 000 občanů. Já myslím, že to pro projednání v Evropském parlamentu v petičním výboru je důležité číslo. Mám z toho čísla radost, ukazuje se, že to téma nezůstalo jenom ryze regionálním, protože ten počet těch regionálních podpisů je menší než počet podpisů vlastně nejenom z České republiky, ale z celé Evropy. Doplním jenom jednu informaci. Podle informace ze včerejška zahájila Evropská komise proceduru pilot s Polskem. To má teď 10 týdnů na to, aby reagovalo na podnět, který Evropská komise dostala právě k rozšiřování těžby v Turově a k tomu, že porušila procedury při těch přípravných krocích. Já to považuji za úspěch hlavně kvůli tomu, že běžná doba trvání při tom rozhodování je několik měsíců, takže je vidět, že to společné úsilí a informace, které směřovaly k Evropské komisi a budou směřovat do Evropského parlamentu, takže to nebyla tak úplně zbytečná činnost, protože rozumím tomu, že část veřejnosti moc nevěří tomu, že se nám podaří polskou stranu nějakým způsobem donutit dodržování platné evropské legislativy. Takže za mě poděkování všem, kteří na tom spolupracovali. Tak já také bych se připojil k tomu poděkování, protože samozřejmě je velice důležitá ta podpora ze strany veřejnosti a všech, kterých se to týká. A co se týká toho zrychleného procesu, o tom pan hejtman mluvil, já bych řekl, že i to samotné vyřízení té petice podle těch informací, které máme, bude vyřizováno zrychleným způsobem, takzvané rychlené procedury, což je taky velice důležitá zpráva, protože tímto postupem jsou projednávány pouze ty nejzávažnější otázky. To znamená, ta petice podle těch informací, které máme, by měla být projednána již v průběhu března. Takže to bych řekl, že je další významný posun a úspěch pro nás. My samozřejmě také děkujeme všem, kteří podepsali tu petici a kteří dlouhodobě tu kampaň podporují. Doufáme, že se nám společně podaří rozšiřování dolu Turów zastavit. Co se týče té petice, tak společně vlastně všichni, i tedy se zástupci Libereckého kraje i s místními obyvateli, pojedeme příští týden 5. do Bruselu tu petici předat a zároveň o ní mluvit a o celém tom problému tedy i s poslanci Evropského parlamentu. A doufáme, že to ještě tedy navýší vlastně ten zájem a ukáže to, jak je to důležitý problém. Program je takový, že bychom v tom příštím týdnu předali petici petičnímu výboru Evropského parlamentu. Zároveň tam proběhnou technická jednání přímo na DG Envi, které má na starosti tu stížnost, což je generální ředitelství Evropské komise zabývající se životním prostředím. A tak, aby jsme ten tlak ještě stupňovali, tak 17. března pan hejtman vystoupí na snídaní v Evropském parlamentu, kterou organizuje jeden z poslanců výboru pro životní prostředí. Jinak je to právě Evropská komise, která může v tomhle tom něco činit. Ten parlament může vyvíjet jakýsi další tlak doprovodný, ale klíčové je právě ta komise, kde ona v první fázi, je to několika stupňové, to řízení vydá nějaký nejdřív, pošle tomu státu formální dopis, on může na to nějak reagovat. Pakliže komise shledá, že nereagoval dostatečně nebo neodstranil ty připomínky, tak vydá tzv. Odůvodněné stanovisko, což už je formální zahájení toho řízení. A v tomto případě většina těch sporů končí, ten stát nějak napraví ty chyby, takže by ani v tomhle případě nereagoval, tak komise může vyměřit pokutu tomu členskému státu se souhlasem Evropského soudního dvora a pokud ani toto nepomůže, tak vlastně teprve se potom předává oficiálně ten případ k Evropskému soudnímu dvoru a zahajuje se společným členským státem. Pakliže to takhle dopadne, tak statistiky zatím jsou takové, že 80% případů toho Evropského soudního dvora ta komise vyhrává, 10% a tam je vyhovenost částečně, tak jenom 10% a neuspěje. To znamená, že Evropská komise podá tuto žalobu, tak většinou už je to dostatečně závažné, tolik argumentů, že většinou ten spor vyhrává.
tak to jenom taková informace, jak to Bruselu probíhá. Já se chtěla zeptat, pokud by došlo na to, že by se to dostalo až k tomu Evropskému soudu, tak jestli pak ten dům, který jako musí přerušit tu činnost, než ten soud jakoby rozhodne, nebo... Stranou toho soudního sporu byla Evropská komise a polský stát. To znamená ne samotná elektrárna Turov, ale polský stát by byl žalovaný za nedodržení té evropské směrnice. Kterou porušil při povolování toho záměru. Já doplním naši zkušenost z jiného sporu, který byl vlastně také s Polskem, a to bylo kácení v Bělovežském pralese. Tam Evropský soudní dvůr opravdu vydal to předběžné opatření, které zakazovalo Polsko pokračovat v tom kácení. Takže opravdu tato možnost tady je, ale je otázka, jestli ten Evropský soudní dvůr využije.